kananasky z country a hned za barákem tady máme různé piktogramy, o kterých vůbec já nevím. Takže jdeme to tady pěkně prozkoumat a jdeme směrem Grotto Creek. Je to napínavé, jak šandy, že jo? Jste taky zvědavý. Bruslím, já nechci. Upsi, možná ty spajky byly špatné. Tady lidi nemusím poučovat, ale ukážu vám tady tyto spajky, což je prostě úplně perfektní věc. A doporučuji to úplně každému. Není to prosím pěkně žádná sexuální pomůcka, ale aspoň víte, že nikdy neuklouznete. Dostala přednášku akorát, tak už chápu, jak se jistíš tady na vodopádu, takže to zavrtáš do toho a pak budeš doufat, že se ten celý ledovec s tebou neutrhne. Upsi. A to byl šutr. Tak před chvilkou jsem tady stála a páně říká, jestli nechci náhodou si tam udělat pěknou fotku a mezi tím upadlo pár kamínků, takže jsem zrovna ráda, že jsem tam nestála. A chlapi se tak trošku jako rozmýšlí, jestli vůbec mají jako na ten vodopád vylézt. Ale já jsem stále tady. My to pro mě tady aspoň se vším všudy a aspoň vidíme, jak se vlastně tady lozí. Takže první se pořádně protáhnout. No, já jsem jim říkala, že budu tady takový ten tupý turista a že si tady všecko chci natočit. Tak chlapi, prosím pěkně, tak 65 plus s tím souhlasili.
se leze, protože tady upadl ten kamínek, tak ho tam asi jde nalepit zpátky. Like this. Like this. A o pár metrů dál tady máme další monument, který bych snad dobila i já. Ale těžko říct. S novýma zkušenostmi. Tady se nám vlastně nachází ten cíl, proč jsme sem šli. Grotto Canyon Cave. A kolik jsme toho zažili. A to, co slyšíte dole, tak to asi podle mě upadl nějaký ten vodopád. Jdeme se rychle podívat. Moravečka na cestách. Jsou to nezmařiti, tady furt lozí, což je fajn, ale tady zase upadly nějaké kamínky. A pán říkal, že byl zrovna nahoře, a takže to zrovna netrefilo. Tak tam teďka posílá svoji choť. Určitě jí má hodně rád. Tak zhodnocení tady z tohoto výletu je takové, že je vlastně až neuvěřitelné, jak Kanaďané a na Novém Zélandu jsou neskutečně posunutí v rámci věku. A to se mi právě tady na tom líbí, že pokud máte 65 let, proč byste se nemohli naučit lozit po zmrzlém vodopádu? A já jsem si říkala, že ježišmarja, vůbec nevím, jestli bych to dala. No tak snad bych to dala, pokud to dá i on. Proč my v Česku si myslíme, že když už máte 65+, takže už jste vlastně ztracený případ na to, že vlastně nemůžete začít něco nového? Je to všecko jenom o hlavě. Opakovačka, já dělám teďka video podruhé, já jsem se musela vrátit, protože jsem přehlédla tady ten 1 000 000 let staré. Tady ano. Indiánské značky. Já myslím, že to je lodička, nějaká tady zvířátka a člověk nebo nějaký možná duch, nevím. Maria, ještě, že jsem vás potkala, protože já bych jinak musela se sem vracet podruhé a vy byste to neviděli až ve strážnici. To nějaký nebo něco, vidíš, že jo, to je nějaký ten. Ale aby nás tady nebulíkovali jako. A nevím, a tady to vypadá trošku jak nějaký duch, nebo to je nebo prostě postava, nevím, no, jestli to má být jako. Masakra, tady lodička, no dívejte se. Nedívejte se na mé nechty, ale dívejte se tady, jo?